Dar, tady Staroida. Zdravím u trochu nečekaného videa nadstandardního. Dneska už jsem jedno vydával, ale tohle mi nedalo, abych to tady nespíchnul taky. Jde o to, že na tohle téma, téma nehody Kruliše, hradního protokoláře, není zatím video, takže zkusím zase vyzkoušet, jak to bude chytlavý téma. Jo? Je to zase trochu politika, aktuální dění. Takže vycházím teď z aktuálních informací, co jsou, ale samozřejmě se to může dál vyvíjet a měnit. V mém videu o Kaňkovi mě bylo vytknuto, že o tom toho moc nevím, že jsem si nezjišťoval fakt tady mi tomu a tak, což byla víceméně pravda, jo, vycházel jsem spíš z nějakých povrchnějších informací, takže tady se pokusím být trošku důslednější. O celém tom tématu mluvím hlavně proto, že tam je takový jeden zajímavý moment, který mě právě inspiroval k tomu, abych to video natočil. Jo. Je to ta otázka té zákonnosti toho, že vůbec nějaká civilní osoba mohla jet v tom policejním autě. Ale začnu od začátku, nejdřív trochu shrnu ty události, jak ty jsou, protože jsou tak nějak rozházený po různých místech na internetu, v médiích. Vycházím hodně z iDnes.cz, kde je docela podrobný článek, ale info bylo i na aktuálně.cz, něco v respektu. Takže stalo se to, že nějak super sportovní BMW hybrid, co měla policie zapůjčený jako na testování, tak měl nehodu, řídil to údajně nějaký policejní zaměstnanec a jako spolujezdec byl vlastně pracovník hradního protokolu Zdeněk? Vladimír Kruliš, já to nemám otevřený. Vladimír Kruliš, který mimo jiné zarizoval Zemanově cesty po krajích a tak. Oba dva to víceméně přežili, jsou oba v trochu vážnějším stavu asi. Ten policajt údajně měl nějakou cevní příhodu do mozku, takže kvůli tomu se stala ta nehoda. A ten Kruliš má nějaký zlomený obratle, ale prej neporušenou míchu, to se vyjádřil Zeman, takže by měl být taky v pohodě. Jo, takže aspoň tohle pozitivní zpráva nad tím. Obecně to je téma takový, jako co hned zase zapadne. Jo. Věnovat se tomu je taková trochu pošetil z mý strany, ale jdem do toho. Nabídka na tu projíčku padla údajně při večeři, na jednom tom jednání z krajů a pak teda vyjeli. Kolem toho se vznáší jedna zásadní otázka, nebo jedna spekulace, ke které se úplně vyjadřovat nebudu, protože by byla víceméně popřená jak Zemanem, tak Chovancem, a to, že vlastně to auto neřídil ten policajt, ale přímo ten Kruliš, což by byl asi velký průšvih. Ale obecně se řeší zákonnost i toho, že on tam vůbec v tom autě neměl jet. Jo, a to je ten bod, který mě hodně zaujal, taková technicistní detail v tom. Tuto informaci jsem si nejdřív našel na Respekt.cz, to je hod můj taky jako důležitý zdroj, tenhle ten plátek neoliberální. A tam byla informace, že podle zákona o policii prostě civilní osoba nemůže jet takhle v tom autě, což ten Kruliš je. Protože podle zákona o policii tam zaznělo. Pak v článku iDnes je to ještě upřesněný, kde tam je taky tato informace, ale je k tomu dodaná hnedka další informace, že podle vyjádření mluvčí policie se vlastně tohleto řeší, jako zda může jet nějaká civilní osoba v policejním autě, takhle jako soukromá osoba, tak řeší nařízení ministerstva vnitra číslo 33/2011. A že tam je to řešeno. A tam je přímo napsaný, že v tom autě můžou jet jenom, teda údajně je tam napsaný, proč říkám údajně se nedozvíme, že v tom autě může být ten osoby za účelem vykonávající nějakou služební nebo pracovní povinnost v tom autě. Já jsem chtěl být v tomhle důkladnej, takže jsem si chtěl to nařízení ministerstva vnitra najít, nebo případně zákoně o policii, jak psal Respekt, a najít tam přesně, jak to tam je uvedený. A to důležité na tom je, že to nařízení ministerstva vnitra není nikde dohledatelný, jo, což je v našem jakoby právním systému a v té byrokracii je trošku podezřelý, jo, protože tyhle všechny legislativní věci jsou veřejně dostupné. Sice občas se člověk musí trochu pohledat, ale když to má být z roku 2011, tak to jakoby se mělo dát najít. Začnu trošku ale odzadu. V tom Respektu bylo, že zákon o policii o tom mluví. Jo. Koukal jsem do zákona o policii. Tam o dopravních prostředcích a tomhle není ani zmínka. Jo. Není divu, jo, protože zákony takovýhle detail většinou nedefinují. To se definuje až v prováděcích předpisech, jako je právě třeba vyhláška nějaká, ta stojí vejš, anebo tyhle ty nařízení, ať nařízení vlády nebo nařízení nějakého ministerstva, on ty dělá i nějaké sdělení. Pak jedině ministerstva vnitra je hodně různých nařízení a sdělení ohledně třeba voleb. Když se vyhlašují volby, tak to je formou tohle nějakého sdělení, jenom vlastně sdílení toho ministerstva.
Takže údajně má existovat tohle nařízení ministerstva vnitra. Já jsem se o něm dozvěděl i dřív, než v tom článku na iDnes, kde to bylo postupně doplněné. Protože jsem, co se mi podařilo vygooglit jediný, díky nějakému dotazu ohledně přístupu k veřejným informacím, se někdo ptal policie na něco ohledně policejních aut, konkrétně jestli lze použít policejní auto na soukromý účely, jakoby když jsem zaměstnaný jako policie, jestli si můžu vzít na soukromý účely, což se děje třeba v jiných, normálně ve firmách třeba, když to je dovolený. A tam bylo odpovězeno, že v souladu s tím nařízením ministerstva vnitra, že to nelze. Jo, takže na základě toho jsem to nařízení hledal a pak jsem ho viděl na tom iDnesu. Takže tohle je ten bod, jakože to není dohledatelný. Jo. Možná jsem já udělal někde chybu, jo. Pokud se to objeví někde přímo ten odkaz na to nařízení, tak budu jako nadšený a počtu si ho, pokud byste ho někde našli, tak mě určitě dejte vědět do komentáře třeba. Jo, ale fakt jsem prohlídal, ať už zákony pro lidi a související vlastně nařízení se zákonem o policii, nebo normálně sbírku, která je sbírku zákonů, která je přímo na ministerstvu vnitra vedená za jednotlivý roky. Koukal jsem i na roky zpátky, jestli to tam nedají, nikde to prostě není. Jo, i jsem zjistil, že některé nařízení ministerstva vnitra jsou na jejich webu, pod nějakou URL prostě v souborovém systému, tak jsem zkusil nasimulovat dva způsoby, který jsem viděl, že existují, tak jsem zkusil pro tohle konkrétní nařízení, taky to nic nenašlo, jo. Takže jsem zkoušel už takový jakoby high level techniky, ale prostě není. Jo. Ale ono to je prostě celkem jedno, jo, protože asi někde existuje, asi se to nějak jako, dá dodefinovat, jo, protože pro to, jak dopadne tahle tam mini kauzička, jo, to vlastně nehraje roli, jo. Je totiž docela jasný, jak to dopadne. To video chci uzavřít vlastně takovým souborem otázek a úvah, jakoby, co, jaký tohle může mít dopady. Zase říkám, jo, je to prostě kauzička, bublinka a je z mý strany pošetilo se tomu věnovat, ale baví mě to. Takže k tomu mám nějaké otázky. Ta první je, která se objevuje, jestli vůbec policie má mít nějaký takovýhle super prostě auto, super sport, hybrid, že to je tak super, aspoň to bude ekologičtější, že jo, to já mám rád. Ale takovýhle jako super rychlý auto a tak, jestli vůbec policie něco takového potřebuje, mně to je celkem jedno, třeba potřebuje, ale i se vyjádřili samotný vlastně z té policie v rámci té aféry, že vlastně bylo to jen půjčený auto a že zjišťují, že ho stejně asi jako nepotřebují, jako proč ne. Jako v těch barvách vypadá docela dobře, ale není asi zřejmě potřeba. Takže to byla ta lehká otázka na úvod. Druhá otázka, hraje roli to nařízení ministerstva vnitra, respektive jestli to bylo zákonné nebo ne, jo, ovlivní tenhle bod, ten dopad té kauzy, podle mě rozhodně ne. Jo, protože to jediné, co opravdu se zatím šlo dohledat, je, že podle toho záhadného nařízení ministerstva vnitra v tom autě můžou jet vlastně osoby při vykonávání služebních a pracovních povinností. Zároveň bylo řečeno, to myslím psal někde Chovanec, že celý tenhle postup bude vyšetřovat GIBS, to znamená nějaký interní orgán policie, což odpovídá té důležitosti toho nařízení ministerstva vnitra. Oni tyhle nařízení, i když to je součást legislativního systému, tak nemají takovou rozhodně váhu, jako jsou právě vyhlášky a zákony. To znamená, porušení zákona by samozřejmě řešilo, no vlastně GIBS taky, protože když policie poruší zákon. Ale bude to takhle v interním řízení. Je v tom údajném nařízení řečeno, že to je v souvislosti s služebním a pracovní činností. A vidím úplně snadnou argumentaci, že vlastně v rámci pracovního jakoby nějakého úkonu byla poskytnuta tahle ta projížka v rámci nějaké prezentace. Pokud tam oni jeli za účelem, navštívil to prezident, prostě ten má pravomoce takový, jaký asi si vytvoří, známe Zemana, tak pokud prezident a jeho doprovod jakoby jdou za účelem nějaký prohlídky, tak se podle mě dá argumentovat, že v rámci toho pracovního jako výkonu se poskytne tahle ta projíčka. Jo. Jiná otázka je, kdyby to řídil ten týpek, ale to se prostě nestalo, tomu nevěřím. Jo, takže podle mě to, že to je zákon, je zákonný, jak se snaží právě tlačit respekt. Jo, čímž mu dávám taky malý černý puntík, jo, za to, že to takto prostě za definitivně tlačí. Jo. Oni taky občas dokážou dobře manipulovat těma informacema, jo, jak už jsem víckrát kritizoval jiný plátky a tak. Takže když se to takhle vytahuje, tak to prostě je uměle nafouknutý. Jo. Podle mě je to ani takový průšvih není a je to i víceméně legální. Jo. Zase to je otázka spíš nějaký morálky a jestli vůbec policie má mít takovýhle auto, jestli se v něm mají takhle vozit papalášové. Jo. Ale papalášové dřív mohli mít SPZky se svýma vlastníma číslama. Byla to taky takováhle jakoby prostě snobská věc, tak tohle je vlastně víceméně taky. Jo. Jen to ukazuje,
ukazuje, jak jsou si ty lidi rovní a rovnější. Třetí otázka, ta taková ta nejhlavnější, jestli tohle ta aférka, jestli to nějak ovlivní ty lidi, kteří jsou v tom zapojení, ovlivní to nějak Zemana, protože to je jeho protokolář. Podle mě ne, jo. Stačí, když se do toho nebude moc čťourat, jo, a hned se na to zapomene, nemá šanci ho to nějak ovlivnit, jo. Někdo se možná na tom bude chtít pohozit, ale tohle je pak slabá karta, jo, tohle se nedá moc s tím operovat. Ovlivní to nějak Chovance, protože minister vnitra je vlastně za policii zodpovědný. Podle mě taky ne, protože to bude řešit ten Gibbs a prostě to nějak usne, zapomene se na to, jo. Dořeší se to, ale zjistí se, že to bylo v pohodě. Takhle už mnohem větší průšvihy byly vlastně uklidněny, jako třeba zásahy proti těm demonstrantům proti Číňanům, když tady byli, jo. Jak byli prostě nějakým způsobem utlačovaný a taky na to byly stížnosti a to taky jako dopadlo vlastně v pořádku. Jo. A ještě je Zeman pochválil. Koho by to teoreticky mohlo nejvíc ovlivnit, je teda policejní prezident Tuhej, který má ještě přímější zodpovědnost za to, ale to taky nehrozí. Jo. Když ustál prostě ty svý údajné aféry ohledně ovlivňování prostě nějakých kauz, tak tohle je úplná prkotina. No, úplná perlička na závěr. Nedalo mi to a podíval jsem se na těch zmíněných serverech, kde jsem na to koukal, aktuálně.cz a i dnes, do komentářů, do té stoky prostě, kde vždycky jakoby ten takovej, ta zajímavá skupina uživatelů internetu, která je obecně taková jako ne mého druhu, když bych to tak kulantně řekl, tak co tam o tom bude psát, jo? To zajímalo mě to. Zajímalo mě to, tak jsem tam nahlídnul a dopadlo to zajímavě, jako oni tam lidi píšou právě to něco s těma papalášema, jo, že se takhle prostě vozej a že prostě jakoby projevuje se tam taková ta nechuť právě proti těm papalášům, jo, takže nikdo tam neomlouvá prostě Zemana, jo, ani nemá jak, on ani není důvod, jo, ono ho to nepoškozuje, ale prostě, že ty lidi se odvolávají na to, že si takhle vozej zadky prostě v takových autech a tak, jo, že prostě je vidět, kam jdou naše peníze a podobně. Takže vlastně taková jakoby docela zdravá reakce, jo, protože to asi taky myslím, jo, že tak ostentativně si se v tom vozit je jako zbytečný. Jo. Ty prachy by určitě mohly být využitý účelnic. Takže jo, to by bylo všechno k týhletý iluzorní aféře. A zítra se vracím zase normálnímu režimu a natočím slíbený video na výchovu dětí. Takže pokud někoho zajímá i tohle, tak zůstaňte na tom mém kanále, koukněte na ostatní videa. Jo, pokud je neznáte, pokud jste tady poprvé, dejte like, dislike, co si o týhle místčotce myslíte. A těším se u dalšího videa. Mějte se. Čau.